Tak, potišku na srdce! Jeden!
dobře, dobře, čas je. Nevadí, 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 nev
já si ho dám do kapsy. Já jenom jestli náhodou si tady nenosí do popelníka. No. Píču, vole. Skáč! Pojď! Na kučerku si nepřijdeš, Robine! Jo! Gole! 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 A tu! A tu!
Nenechám si to vzít! Čerta, pojďte!
rychlej. Na to má koka tady. Pojďte, srdíčku! Ne, pojďte! Pojďte, pojďte! Těžký, těžký, pojď, čape! No jo! Thank you.